Ahojte lidi, zdravím vás z mého dalšího videjka. Jsem tady na kole. Dneska žádný vaření nebude. Chtěli jste něco, abych natočil něco o tom kole. Takže takhle nějak bych vám ho chtěl představit pořádně. Jsem ho minule natočil, bylo to takový nic moc. Takže to je ten motor. Dvoutakt, osmdesátka. Dvoulitrová nádrž. Tady je spojka, která, abych vám to ukázal takhle, spojka, která jako se normálně, jak vidíte, že to funguje jako tady, takhle. Ta páka, která tady ta. No, ale mě je právě menší problém. Tady, jak vidíte tu dírku, tak tady mě vypadl kolíček, který jako to podrží, takhle tu páčku jako zmáčklou. To se tak zamáčkne, je to na pružince a mě to praže sem po cestě, mě to vystřelilo, ztratilo se, takže nefunguje. Jako takhle, jako by to drželo. Jinak takhle, jako, když to takhle držím, tak jako takhle to je v pohodě. Já to budu muset spravit si. A jinak další věc, plyn. Vidíte, že mám dvě páčky. Jedna je tady spojka, druhá je brzda, normální přední a jede mi tady nějaký auto. Tak si počkáme, až odjede lesní správa. Nějaký hajnej. Nevadí. Takže pokračujeme dál. Takže tady tohle je, mám zadní brzdu a druhá ta páčka, co je toto, tak prosím, to je plyn. Ono tady bylo normálně jako motorkový takhle, ale mě se urvalo tomhle, protože tady součást tady toho to pedálu, jako vlastně plynovýho, je i tady ten jako byl vypínač, ale mě se utrhl ten drát a ta ruka se překroutila, je z plastu, není kovová, tak jsem vyřešil normálně jako páčku druhou z dalšího jízdního kola, jsem si pořídil jako takhle jako plyn, udělal jsem si takhle jako páčko. Je to lepší, je to jako takhle pro mě lepší. Koumacky jsem to vymyslel, ale funguje to. Funguje, jako jezdí normálně, jo. Prodávají edici, tady tuhle edici prodávají stříbrnou, jako stříbrný motor. Jo, tady tahle edice je klasika a jinak tu klasiku koupíte levněji než tu černou edici. Ta černá edice je, znamená, že je černý motor, celý kompletně, celý i výfuk, jo. I výfuk, vidíte, že ho mám v chromu, ale trošku je zaolejovaný, zablácený. A jinak jako je černý, jak to je ta nádrž. Takhle celý motor i ten výfuk by byl v černým. Tak vám aspoň to ukážu, jak to jezdí.
abych vám řekl, tak dělá to pěknou parádu. Spotřeba fakt je na tu nádrž, na tu dvoulitrovou najedete na tady tuhle nádrž. Vy jste měli najet nějak skoro, já najedu na tu nádrž tak kolem 100 km, 110 km ujedu na tu dvoulitrovou nádrž. Záleží, jak se jede, jaký kopec, a když jsou rovinky, tak jenom lehce. Maximálku jsem z toho vyždímal na jakých 55, jako 50, 55, jako je to docela dobrý. Ale na co to takhle honit, když tak jezdím doma je těch 35, to stačí. Taky malé přibližovadlo. Normálně takhle našroubujete rozetu. Máte v tom balení je i, je v balení rozeta, řetěz, tedy i tady šponovák jako na řetěz, krytka na řetěz, abyste si neušpinili kalhoty, kalhoty. No. Kvěle motůrek. Prakticky to nasadíte na jakýkoliv kolo, horský kolo, normálně to vidíte, že to je normální horský kolo, akorát, že do něho vložíte motor. Takhle, jak takhle se dá našroubovat na ten rám a i ta nádrž všechno, jo. A jinak, když to je sundány, tak je to normální kolo. Takže normálně policajti s vámi nebudou mít žádné problémy, nic nikdo vám neřekne, protože to není zásah do rámu. Je to normálně i v to papírek, nic není jakože něco vařeného na tom, jako prostě je to, že to můžete kdykoliv sundat. Kdykoliv to můžete to sundat, když nebudete chtít mít tam motor, chcete jezdit normálně jako kolo, tak si, anebo si pořídit ještě jednoho jako kolo jízdní normálně, který můžete jezdit bez motoru, anebo teď to takhle jako, já si budu právě ještě pořizovat jedno kolo, který na něm budu jezdit v létě. Nebudu levní, jako takhle nenošit, jako jenom teď, jenom ty kopce, když je teď sice zima, ale a i tak, jako jo. Budu si pořizovat ještě jedno kolo, které bude normálně na ježdění a tohle bude, budu jezdit na to na natáčení, jako protože to je můj takový stroj. Takže asi nějak takhle, tak jsem to aspoň pro vás natočil, tady tohle video o tomhle kole. Jste chtěli pořád, abych vám natočil kolo, takže jo, tady ho máte. Je úplně krásně, jak to jezdí. Hrčí to, jak kdyby to byla nějaká strunovka, ale říkám, je to dobrá věc, no. Je to dobrá věc. Plno lidí mě, jak jsem říkal ve streamu, plno lidí mě zastavilo, ptalo se, chtěli vědět o tomhle kole dost nějaký informace, tak jsem jim ten kole poskytl, jako, že se jim dá telefonní číslo. Jako, je to Motocentrum Kolín, tam mají tady kola, mají tam, já když do nějakého videa, tak já to dám aj do popisku, nebo já nevím, asi. Ale říkám, je to Motocentrum Kolín, jako tam najdete všechno, tam prodávají jak retro kola, jako retro, tak i prodávají i samotné motory, takže i koloběžky, elektrokoloběžky, elektrokola, prodávají motorky, všechno, tam je prostě všeho chuť, tam prodávají všechny motorky, čtyřkolky, jo, a takové i krosky. A prodávají tady tyhle motory. Mě se ptali, jestli jsem to koupil už takhle celý kolo, já říkám, ne, já jsem si koupil jenom motor. To je jenom horský kolo a koupil jsem jenom motor na to a takhle to vypadá. Ne, že bych měl lékárničku, tak každý si řekne, tam máš lékárničku, říkám, ne, tam mám vercajk. Tam mám vercajk. Já jsem tam měl brašný, sundat, protože se mě ta roztrhla. Se mě roztrhla tady takhle z kraje, jak jsem to měl takhle na tom nosiču, tak se mě to tady takhle roztrhlo. Takže si to teď budu zašívat. No a bude tam potom zpátky ty brašny. Ale vidíte, jako, že to je jako dobrá věc, jako, tak jako na ryby. Takhle ideální do města. Ideálka fakt do města. Paráda. Startuje se to, jak jste viděli, že se to normálně našlápne
jak babeta, jo. Normálně našlápnete a je to v pohodě. Takže to kolo, takže doufám, že jste se pokochali aspoň takhle tím videem. Takže já se s váma loučím a mějte se krásně a doufám, že se vám to aspoň se vám takhle to udělal tu inspiraci, že byste si někdo třeba pořídil takhle. Je plno lidí, kteří mě psali jako na YouTube, jak mě psali tady na můj kanál, psali, za kolik se to dá pořídit, kde se to dá pořídit, že by to někdo chtěl. Takže já jsem udělal tady to videjko pro vás, takže si se vám to líbilo, takže doufám, že jo. No nic, mějte se krásně a já budu pokračovat, už se stmívat, takže si mějte hezky a u dalšího videa, čau.